Hezký den. Pojďte se se mnou podívat, jak se na poměrně malé ploše dá vykouzlit spousta krásy. Jdu na návštěvu k floristovi Pavlovi Černému. Pavle, kolik let je zapotřebí k tomu, aby z ničeho vzniklo toto? No tak úplně zapotřebí, nevím, ale tady u nás nám to zabralo, dejme tomu, 4 roky, co jsme se tomu jako opravdu věnovali a věnujeme doteďka, takže od toho základního kamene, od toho roku 2018. U vás slovo základní kámen je tak jako různorodé, protože co jsem slyšela, tak vy jste tu zahradu celou udělali a pak jste ji celou rozkopali. Je to tak. V podstatě jsme měli úplně hotovo, všude byly dřevěné obrubníčky, kůra, tráva, všechno hotové. A pak jsem jedno ráno se probudil tady s kávou v ruce a říkám, a já chci kamenný zítky. Kamenný zítky. Takže jste do toho opravdu najeli znovu a všechno od začátku. Jo, jako zahradník v podstatě vím, že uprostřed leta je velmi složitý na to přesazování těch rostlin, ale stejně prostě všechno muselo ven, protože ta vášeň a ta touha po těch kamenných zítkách byla tak silná. A povězte mi, není úplně obvyklé, aby si člověk udělal vodní plochu ve vzduchu? To asi není úplně obvyklé, ale tady ten terén je trošičku z kopce a nechtělo se nám jít tak moc do hloubky, takže bylo jednodušší vysunout to vejš. Tam se prostě nechtělo kopat? Nechtělo. Plave v tom spousta ryb a jsou to takový pěkný velký matci, co to tam máte? Já myslím, že jsou to malí karásci a ono ne? Ne, jsou to kojkapři. A v podstatě taky jako jedna z velkých vášní, říkám, tady už prostě budu stát až do důchodu a budu jenom krmit buď síkorky nebo kapry. A oni už jsou v podstatě na nás opravdu zvyklí, takže žerou z ruky, jo. To jsou takový jako vychovaný. Vy ty věci vůbec neděláte tak, jak je obvyklé. Uděláte si zahradu, pak ji rozkopete. Děláte si jezírko, je ve vzduchu. Stejně tak je to i se skleníkem. Nejdřív bylo to okolo a pak vznikly základy. Ano, nejdřív jsem takhle někde na bazaru objevil 4 stará okna. Tak ty mě teda zaujala, takže okna jsme přivezli a teprve podle rozměru těch oken jsme kreslili, jak bude ten domeček vypadat. Takže vždycky začínáme od konce vlastně. No, vypadá to tak, že to máme úplně přesně obráceně. Ale k tomu výslednému efektu se dostanete. Jo, snažíme se. Osázeno je to tady hojně a překvapilo mě, jak kombinujete jehličnany s rozkvetými věcmi. Původně já jsem si říkal, že ta zahrada bude jenom jehličiny a neopadavé rostliny, protože co mě teda opravdu bytostně nebaví je hrabání listí a tenhle ten velký úklid, takže jsem si říkal, že jenom jehličiny, ale pak když člověk jako listuje po tom internetu, tak mě to tak nějak jako dohnalo, ty květy jsou do té zahrady jako potřeba. Vy jste chtěl ten sen o bezúdržbové zahradě, že? Ano. Ona není, už vám to řekli. Ona není, i když teda já musím říct, že teď v tomhletom stavu, jak tady ta zahrada je, tak opravdu to vyžaduje jenom jarní nějaký sestřih, lehkou úpravu a mám to fakt skoro bez práce. To chcete říct, že tohle všechno vyžaduje skoro bez práce jenom jarní sestřih? Je to tak, protože i už jak si Markéta zmínila, že jako hodně rostlin, tak my nemáme vůbec problém s plevelem. Tím, že je tady toho jako tolika. Jo, on se neprodere. Nemá šanci. A co bude, až jako někde se uvidí nějaká rostlina, která je omamná a chce jí sem a už se sem nevejde? Já pevně doufám a věřím, že na to vymyslí nějaké léky, protože to je určitě nějaká nemoc, protože jak vlezu do zahradnictví a vždycky si u té brány říkám, nic nepotřebuji, jdeš se jenom podívat. Nikdy to tak nevyjde, prostě vždycky něco dovalím. Kde není kytka, tam je socha, nebo nějaký stojan na květiny. Je to tak, já totiž mám i jakoby vášeň pro staré věci, antiky a vetešnictví. Vždycky občas něco vyměním za něco novýho, něco zase prodám a takhle furt do kolečka. No ono před tím skleníkem, ve kterém teda jenom půlka je na zeleninu, tak tam je šicí stroj. Ano. A v tom skleníku, kde by mohla být rajčata a lecos, Tak normálně jsou rajčata a pěstujeme, ale teď momentálně, jak už se blíží ten podzim, tak už je všechno uklizený, ale potřeboval jsem přece jenom nějaký ten prostor právě pro ty košíky a takový ty věci, které když nejsou osazený, musí být někde uklizený, takže využíváme ten skleník, takové moje skladiště. Takový krásný skleník. Ještě na to, že jsme na poměrně malé zahradě, tak je tady asi 4-patero sezení. To je pro různé denní doby, příležitosti, formy relaxu. Sedíte na tom vůbec někdy? Ne.
Minimálně, protože samozřejmě je to hezký na fotky, vypadá to jako krásně, útulně, že to sezení, teda máme jich opravdu hodně. Já vždycky říkám, když děláme rodinní sešlosti, tak my z fleku zvládneme usadit skoro 40 lidí a to tady bydlíme dva. Ale to sezení k tomu prostě patří do těch zahrad, do těch zákoutí a koutů, takže takový lépe využitej prostor bez práce. Tam se nemusí plít, tam se nemusí tak, sázet. Je to tak. Vidíte to, uděláte si nádhernou zahradu s tolika sezeními a stejně si nesednete. Díky moc za pozvání a za inspirativ floristovi Pavlovi Černému. Díky. Já děkuju za návštěvu.